K dělné atmosféře posledních týdnů roku přispěl dopis ústředního výboru komunistické strany k přípravě 15. sjezdu. Bilancoval uplynulé období a stanovil základní směry 6. pětiletého plánu. Všichni občané našeho státu se tak mohli seznámit s náročnými úkoly, které nás v příštích letech čekají. Pouze poctivá práce zajistí trvalý růst životní úrovně, tak jak tomu bylo po 14. sjezdu komunistické strany Československa. Pripomeňme si, ako sa za tie roky náš život zmenil k lepšiemu. V tomto roku obdrží každý z nás ku svojmu ročnému príjmu v priemere ďalších viac ako 3000 korún na bezplatne poskytovaných službách. Za posledních 5 let se zvýšili naše příjmy o 66 miliard korun. Směrnice 14. sjezdu tak byla překročena. Příznivé hospodářské výsledky umožnili nejen udržet, ale v jednotlivých letech i postupně snižovat hladinu cen. Získali jsme tím 2,5 miliardy korun. V potrebe potravín sme sa zaradili medzi najvyspelejšie štáty sveta. Len mesa zjeme tohto roku o 10 kg viac ako pred 5 rokmi. V tejto pětiletce bylo prodáno zhruba 640 tisíc osobních aut. Ve srovnání s rokem 1970 je letos úroveň prodeje dvojnásobná. Všetky formy pomoci poskytovanej rodinám s deťmi dosiahli vlani 26 miliárd korún. To je o 6 miliárd viac ako v roku 1970. Dovršením realizace sociálního programu 14. sjezdu komunistické strany je letošní úprava důchodů. Zvyšují se o částku vyšší než 3 miliardy 300 milionů. Za obdobie 5. päťročnice bolo postavených 600 tisíc bytov, smernica 14. zjazdu tým bude výrazne prekročená. Jenom loni nás ako turistů odcestovalo do zahraničí o polovinu více než pred 5 lety. Tak sa nám žije v dobe, kedy sa vo vyspelých kapitalistických štátoch za jediný rok zvýšili životné náklady o 13,5%.